jsem byla nadšená. Ne, všichni mi říkali, abych sem nechodila. Ano, všichni říkají, že je velice přímej. A já nejsem moc pohotová, takže uvidíme. Jak se mu daří? OK. Samozřejmě, že mám trošku jako bušení srdce, ale já nejsem poprvé v talk show. Já jsem byla v Německu v několika, takže... Ale tam jsou na mě hodný. V tom Německu. Já doufám, že pan Kraus na mě taky bude hodný. Já doufám taky. OK? Není důvod, je to po úctě. Jsme moc rádi, že jste přijala. Já vám taky děkuju.